Zdravím vás. Dneska v nějaký distanční formě si změříme zatěžovací charakteristiku zdroje, který vytvoříme pomocí té Wegenerovy metody z nějakého obecnějšího zapojení. V Google Classroomu 3A3B je 4.9. ale ta úloha tohoto PDF asi rozklikneme. Jak funguje Wegenerova metoda? Máte nějakou obecnou odporovou síť, v tomhle případě reprezentovanou těma odporama R1, R2, R3 až R4 a zdroj napětí. Myšlenka je, že jakoukoliv odporovou síť se zdrojem napětí, nebo i s několika zdroje napětí, můžete nahradit jedním zdrojem napětí a jedním odporem. My uděláme to, že si postavíme nějakou odporovou síť z nějakých náhodných odporů, tu síť já odměřím, vy použijete ty hodnoty a pak vy budete simulovat v počítačovém programu, který vám tady ukážu, v tom circuit simulatoru, který pořád používáme, tak v tom uděláte simulaci toho měření, sami si to naklikáte ty data, podle toho, že jste si je sami naklikali, poznám, že každý budete mít malinko jinýho nějakou desetinku, doufám, že by to vlastně mělo být stejně, tak uvidíme. A pak porovnáte, jestli to měření a ta simulace, jestli to vyšlo stejně. Krom toho, že si to celý spočítáte. Co bych chtěl, aby některý z těch podporů byl zdvojený. Pro vytvoření protokolu využijte klidně tohleto schéma, napište tam, že schéma jste převzali ze zadání a některý z těch podporů zdvojíme. Když jsme to dělali na hodině fyzicky, tak to každá skupina měla jinak zdvojený, tady vy nemůžete do toho zasáhnout, takže to zdvojím já za vás. Pak se udělá ten výpočet a pak to zapojíme a změříme. My uděláme to, že tady jak jsou ty svorky, ty přeškrtnutí kolečka, tak my se budeme tvářit, že tady od těch svorek doleva nevíme, co tam je. A to, co tam je, tak nahradíme právě napětovým zdrojem s vnitřním odporem. Budeme to zatěžovat tímhle tím tady napsaný RZ jako odpor zátěže. Budeme to zatěžovat odporovou dekádou, což je krabička, na který se cvaká tlačítkama a ta dekáda podle toho, co je na ní ukázána na displeji, to za chvilku uvidíte, tak takový má odpor. Budeme měřit proud tou dekádou, napětový úbytek na té dekádě, a budeme to dávat do grafu, což bude zatěžovací charakteristika. Výsledek má vypadat zhruba nějak takhle. Ty pravidla, co platí pro to, jak ten graf udělat, jsou stejný jako zatěžovací charakteristice té voltamperové diody, co jsme dělali minule. Tak se tam nakonec z toho videa podívejte, jak vypadá hezký graf a jak vypadá hezká tabulka. Tak jdeme na to. Děláme si zapojení, máme napěťový zdroj. R1. Já zvojím tuhletu větev, ať je to trochu zajímavější. Tohleto jste s panem Walterem už spoustakrát dělali. Takže tady tak v rychlosti sečtu. Tak. Tady si vrazíme ten parametr. Tady bude ta odporová dekáda, odpor zátěže a na té dekádě budeme měřit úbytek napětí. Úbytek napětí, zátěž, tady napětí napájecí a dáme to R1. R4, R2, R3. Napájecí napětí UCC bude 15 V a ty odpory. No. Já si to napíšu do toho, ať to tady musím dát rozepisovat. Dáme. Co tady mám k dispozici?
2 kg, 1 kg, 200 ohm, tak dáme 200 ohm, 1 kilo ohm, 1 kilo ohm, 2 kilo ohm. Terminová poučka říká, že když počítáme náhradní odpor, tak napětí výzdroje zkratujeme a proudový rozpojíme. Teď jsme zkratovali ten napětivý zdroj a zajímá nás v tomto místě, jak to vypadá. Tak já to tady umáznu. A teď počítáme, když se koukám odsad, tak jaký tady bude vnitřní odpor v případě, že tady ten napětivý zdroj zkratová. Co se to stalo? Takže si uděláme náhradní schémátko zase. Tady je těch 200 ohm. Tady to je R. Teď jsem to jenom překreslil, aby to bylo přehlednější. Takže se jedná o paralelní kombinaci vlastně tří odporů. Tohodle, tohodle a tohodle. Já bych mohl to 200R nakreslit i sem. Nešlo mi to na stejno. Mázneme. Takže 1200 plus 1/2000 plus 1/2000 se rovná 1/R 1/3. Já si to v rychlosti spočítám. Výsledek je R 1/3 se rovná 153 ohmů, což bude sériová kombinace. Tyhle ty tři jsou do série s tím jedním. Takže ten celkový odpor je 1153 ohmů. A to je ten vnitřní odpor toho náhradního zapojení. Teď to musíme určit, jaký bude to napětí na prázdno. Takže se ptám, jaký napětí na prázdno změřím tady na těch svorkách. To se počítá buď to substituční metodou, nebo metodou svíčkových proudů, nebo metodou uzlových napětí. A já použiju svoji vůbec nejoblíbenější metodu, vzít si simulátor a odsimulovat si to. Takže máme U0 a vnitřní odpor RI je těch 2. Takže teď si postavíme tady tenhle obvůdek. A změříme si, jaký v tomto místě bude napětí. Proč tady? Protože tady neteče žádný proud. Já si vezmu jenom voltmetr a změřím to. Čím už pádem, když tady v této větvi neteče žádný proud, tak tenhle ten odpor na sobě nemá žádný úbytek napětí, takže tady a tady změřím to samý. Tak jdeme si to postavit. Zmáčknu V. Tam zdroj napětí, zmáčknu D, jeden odpor, zmáčknu dvojitý V jako wire, dostanu drát, drát doleva, drát doprava, další odpor, jeden, druhý, třetí, teď to celý propojím drátama, jeden, druhý, to tady jen tak dám, ať to hezky vypadá. Tak to přepíšeme, dvakrát klepneme, 200. Tady potřebuji 2 kg. Aha. 2 kg, a tady už to sedí. Tak, a ještě na druhé straně 15 V. Teď se ptám, jaké je tady napětí. Je tady napětí 3, tady to máte napsané, ukázal jsem tady na to, co jsem na to ukázal. Je. Jsem to ukázal šipkou,
3,462 V. Je to tam vidět? Je. Všimněte si, že tady a tady je to napětí stejný. Máme tady k dispozici drátky, tady jsou odpory, jedna věc bude fungovat jako voltmetr, druhá jako ampermetr a zdroj. Ten zdroj se jmenuje UNI-T a má číslo uložení PLB2/130. Na těch multimetrech nic není, ale jeden je multimetr Metex M3800, druhý multimetr Metex M4650B. Do použitých přístrojů je ráta jeden jako ampermetr a jeden jako voltmetr. Tenhle ten levej je ten M4650, pravý je M3800. Já to zapojím a jdem to změřit. Tady to je ta odporová dekáda. To, co tady naklikám, to je takový mechanický cvak, tak to je vevnitř. Dekáda proto, že máte tři řádové místa a každý má 10 možností. Teď to bude 9 kOhmů, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. 1 kOhm. Zapojíme to do toho, tady jsou ty vývody k tomu a připojíme si to do té stavebnice. Tak změna. Tady to levý. Město FK Technics DMM 3900, tam ten voltmetr měl vybitou baterku. Multimetr. Tady máme proudy, tady máme proud v miliampérách a tady máme napětí ve voltech. Ukazuje nám to obráceně, jak já to otočím, ať nás to nemáte. Už to máme. Je na to hezky vidět? Je. Tak si pište zatížení pro 1 kOhm 5,3 na 5,3 2 plus dole 2 kOhmy 3 kOhmy 4 kOhmy 5 kOhmů 6 kOhmů 7 kOhmů 8 kOhmů, 9, je, teď 0, 10, 11, 12, 13, 14, 15, teď potřebuji tady doleva dostat 0, tak já tady nastavím nějaký hodně velký číslo. kOhmů, víc už bych tam nedával. Vidíte, když to zvedám dál, teď jsem tam dal 165 kOhmů, už se to skoro nemění, tady předtím bylo 0, tedy teď je tady 0,17 mA a teď 0,07, už se to moc nehejbe. Tohle je 165 kOhmů. Tak. V tuhle chvíli máte postavený ten obvod a máme změřený napětí na prázdno, takže my uděláme to, že si postavíme to náhradní Thevenin-ovo schéma z těch údajů, co jsme si spočítali rukama ten vnitřní odpor a to napětí na prázdno. Napětí na prázdno je 3,462 V. Možná to budete muset dělat s tečkou nebo s čárkou, záleží, jak máte nastavený počítač. A k tomu ten vnitřní odpor zase zmáčknu R jako resistor,
X, dvojitý V jako drát. A teď si sem, máme další odpor. Tady ten vnitřní odpor jsme spočítali, že je 1,153 kΩ. A tady budeme mít proměnou odporovou dekádu. Nastavíme si na ní slider. Sliders. Odpor bude měnit od 1 kΩ do 10 kΩ. Mění se to hezky. Takže teď si tady z toho odečtete, jaký je proud. Proud je 1,06 mA a 1,06 V je dobytek napětí atmosféry. Je to tady dole. Tady a tady. A do té tabulky, do téhle té tabulky, budete zanášet, budete ty tabulky mít dvě. V jedné to bude změřený a v druhý to bude z této simulace vytažený. Takže jedeme, máme 1 kΩ. 2 kΩ, ukážu si na to šipičkou a odečtete si tady ten proud a ten úbytek na 5. Takhle budete až do 15 kΩ. Ano, 10 kΩ, tak to dáme ještě 15. 15 kΩ. Vidíte, že proud už je velmi maličký. A budeme porovnávat tohleto s tím, co si změříme na tom zapojeném, na tom zapojení, který... A budeme porovnávat s tím, co pak změříme tamhle na stole. Takže vaším výstupem budou dvě tabulky. Jedna bude změřená, jedna bude vypočtená. Budete tam mít tyhle tři schématka a postup, jak se to postupně zjednodušovalo. Budete tam mít uvedený vnitřní odpor, budete tam mít uvedený náhradní velikost zdroje toho napětí a budete tam mít graf o dvou čárách a uděláte to tak, že si uděláte sponicový graf s vyznačenými body. A tam vidíme ty body toho měření, jak ty změřený, tak ty počtený. Je to závislost napětí na proudu. Podle toho, jak to pak dopadne, tak do závěru napíšete ano, shoduje se to, nebo ne, neshoduje se to. A jestli se to neshoduje, zkuste se zamyslet nad tím, proč se to neshoduje. A kdyby se to neshodovalo, tak napište buď v procentech, o kolik procent se to neshoduje, v nějakých klíčových místech, a nebo tam napište buď ty procenta, nebo tam napište absolutní hodnotu, o kolik miliardů se to neshoduje. Hlavně tam napište, že se to neshoduje málo nebo moc. Potřebujeme, aby tam je to přírodní věda, potřebujeme to vždycky nějak vyčíslit.